Takže San Pantaleo, Domča vede, budu se jí snažit udržet a finále Ligure začíná. Taková podpultová informace, Damek si samozřejmě neufoukl tlumiče, takže jsem zvědavej na jeho pocity, až dojedem. A Domča tomu teda moc jako nešetří takhle, na to, že to je první jízda, tak jede docela palici. Nechci to říkat nahlas, ale kluci jsou ve zpoždění, myslím. Ale jo, krásná stopa, jak do toho svítí to sluníčko, ještě trail na rozježdění, switchbacky, paráda. Ale jo, slyším vence za sebou, borci už se chytli. Paráda, paráda. Občas nějaká kaluž. Teďka tady prej napadla nějaká lehká vrstva sněhu, ale už je to v pohodě. Dneska máme nějakých 12 stupňů, takže tak. Jo, kořínek. Dobrý, už teda nemůžu, popravdě, ale Domča, kaluže nejezdím. Domča to hrne dobře pod plynem. Já. Nice. Jako člověk tady na tom nemusí ani moc šlapat, jede to fakt pěkně. Říkal jsem Domča, ať v půlce zastaví, takže ještě asi nejsme v půlce. Další kaluž nebudu od vody. Já. Máme pauzičku. Doufám, že mi neujede dračica. Jako musím teda říct, že zábavnost tohohle trailu, pěknej dopy, prostě. A je to takový trošku jako navlhlý, na slizlý. Jumpík, dobře. Hej. Musím teda říct, že zábavnost je mega vysoký level, je to strašně barvitý, strašně moc feature prvků na celém trailu. Od všeho něco, pěkný jump, Domčo. Slyším za mnou Ondrise z vašeho. Ty vole, odšlapl jsem, sakra. Ztrácím body, ale je to dobrý. Nicek. Uhejbačka kalužím. Wow! Ty vole, kaluž na kaluži. Tak to nebylo čekaný. Ale jo. Pěkně. Mně se líbilo tady ty zkratky vždycky nečekaný. Vole. Pěkně. Kaluž, střídá kaluž. Skálka. Je to dlouhý ten trail. Pěkně. Jedu vnitřek. Další vnitřek. Trochu technička. Jo, dobře. Pěkně, jenom třeba jde pěkný stopy. Je vidět, že to má hodně v ruce a mě pěkně najetý. Myslím si, že řadě borců by Domča i jako lehce ujela, včetně mě. Prostě